Tak poprosím paní Martu Smolíkovou, ředitelku otevřené společnosti, o její příspěvek, prosím. Ještě jednou dobré odpoledne. Já jenom řeknu pro kontext, jak jsme se k tomu projektu dostali. Naše organizace se zabývá dlouhá léta vlastně aplikací zákona 106 o přístupu k informacím, což bereme jako takový nástroj pro zkvalitnění veřejné státní správy. A v rámci toho vedeme taky poradnu, takže se setkáváme i s těmi problémy ze strany občanů a vlastně přicházela řada dotazů a konzultací ohledně stavebního zákona a souvisejících problémů, jak od občanů, tak nakonec i tedy od některých měst. Takže jsme se rozhodli podívat se vlastně do toho prostředí, o co jde. Byl to poměrně jako vlastně takový jako složitý problém, protože se ukázalo, jakým způsobem vůbec to nahlížet. My na ty komplikace, na které se lidi stěžovali, tak v podstatě jsme přistoupili s tím naším receptem, že takové transparentní projednávání prostě je rychlejší, je to, vede to k bezproblémovým výsledkům, zatímco skryté projednávání, kterému nikdo nerozumí, kde se nehodnotí výkon, kvalita práce těch úřadů, tak vlastně to ve finále prodražuje stavby, brzdí to rozvoj měst, to už jako o tom se začalo psát. My jsme s tím projektem začínali v roce 2018, loni jsme ho vlastně skončili, nicméně ukázalo nám to potom celou řadu věcí, kterou já tady řeknu možná trošku rychleji, než je ta prezentace, na kterou vy se můžete potom i podívat podrobněji, protože toho času zase nemáme tolik. Šlo nám o to odhalit ty problémy, proč, jako, co se děje, a identifikovat a analyzovat prvky chování všech těch zúčastněných stran, protože to je vlastně jako komplex několika aktérů. My jsme si to zjednodušili, udělali jsme si takové schéma, stavebník, úřad a veřejnost. A říkali jsme si, že cílem by mělo být kultivovat veřejnou správu, vlastně i stavebníky a přístup dalších účastníků v rámci toho řízení, což by jakož mělo jít, když se přesně pojmenují ty potíže, případně jako se udělají i nějaké nelegislativní řešení a vlastně se nějakým způsobem ukotví metoda pro transparentní projednávání stavebních záměrů a samozřejmě, a o tom už se taky jako začalo dít, medializace těch nejkřiklavějších případů, prostě třeba, který by se dali nějakým způsobem zobrazovat. To, co my jsme podnikli, to jsou tedy ty naše, jak jsme pracovali, používali jsme nejen ten zákon 106, obeslali jsme stavební úřady, nadřízený orgán, kraje, ministerstvo pro místní rozvoj, nejdřív takovým průzkumným dotazem, aby jsme vůbec zjistili, jako co se vlastně, jaký data jsou k dispozici. Na tom jsme vyrobili takový dotazník, anketu, kterou jsme ještě tedy jako přes osobní kontakty znovu oslovovali stavební úřady, zástupce veřejnosti, ať jednotlivce, tak různých spolků, stavebníky. Vedli jsme polostrukturované rozhovory a pak jsme teprve posílali vlastně infožádosti na stavební úřady. Ty, co nám neodpověděli, protože to neuměli najít, tím jsme se tentokrát nezabývali, přestože často jako to bereme jako takové litigační příležitosti. A je nutný říct, že vlastně jsme museli být dost návodní v tom, aby jsme ty informace dostali. Takže vždycky základ je umět se dobře zeptat. Když tady mluvím o těch stavebnicích, tak my jsme tedy oslovili a měli jsme tu možnost mluvit i s těma velkýma hráčema, ať už Asociace investorů, Passer Invest, Penta, Skanska, YIT, ale i s městskýma částma, když jsme oslovovali stavební úřady, vybírali jsme z velkých měst, z menších měst, tak aby to bylo rozložené i geograficky po republice. Ty základní zjištění za A byly tvrdý data, kde jsme se zaměřili na administrativní lhůty, zátěže, postoje a názory. A toho zase v tom trojúhelníku, stavebníci, veřejnost, stavební úřady. A pak na takové systémové zjištění, čemuž jsme se začali říkat jádro pudla, kde je ten problém. A to znamená, kde jsou ty dysfunkce toho vztahu, kde jsou jaký pnutí problémy a jak se vzájemně vlastně ty strany hodnotí.
Ty základní zjištění byly ohledně tedy jako přerušovaných řízení, kde téměř polovina územních se přerušuje, stavební téměř třetina, u těch kolaudačních je to nějakých 15%, ty společná zase téměř polovina, opakovaná přerušení u těch územních je nějakých 14-15%, zamítnutá, tam jsou ty čísla nižší, ale to je jako otázka, co to je, protože často třeba to řízení není započato, protože vlastně se řekne, že nejsou tedy shromážděny všechny podklady, takže jako pak se vlastně zamítá toho už málo, nebo musí se doložit. Jo. Není to tak úplně vždycky přesně, že by vlastně jako tím, že se to tam přinese, tak to bylo zahájeno, protože řada těch žadatelů konzultuje předtím a ptá se, jestli má všechno a chodí tam opakovaně. A i co se týče délky přerušení. Prostě lhůty se překračují a jsou tam velké rozdíly mezi jednotlivými úřady. Některé úřady pracují v podstatě v pohodě a některé úřady mají vysoký procento těch přerušovaných, opakovaných, zamítnutých. Není k tomu jednoduché vysvětlení. Tohle to je věc, která by stála za bližší analýzu, protože není to zjevné, že to je třeba tam, kde já nevím, je památková zóna nebo kde jsou nějaké developerské a rozvojové zóny. Není to úplně zjevné, proč. To, co jsme zjistili, tak už to tady padlo, že si stavební úřady nesledují a nevyhodnocují klíčová data. Používá se sice na většině úřadů jakýsi softwarový systém Vita, ale ten má různé úrovně a na těch jednotlivých úřadech je různě využíván. A vlastně není nastaven tak, aby se ty data z toho dali vytáhnout a není ani povinnost tam všechny ty data zanášet. Takže pro některé to je potom opravdu složité jako zjistit vlastně třeba počty řízení. Jo? Takže vlastně my jsme potom narazili na takový kreativnější úředníky, který vlastně jiným způsobem se dokázali zeptat, jako podle vydaných rozhodnutí byli schopni zjistit, kolik těch řízení bylo. Jo. Ale nebylo to, že by to měli evidovaný od začátku do konce. To, co se předává vlastně ministerstvu a statistickému úřadu, tak to se netýká kvality řízení. Pro nás v tom vlastně bylo naprosto klíčové to zjištění, že ta realita, jaká je, tak není známá. Jo. Ty data se nám těžce jako dávaly dohromady a na to, že vlastně v zápětí nebo paralelně ke konci toho projektu se začal připravovat ten zákon, tak to na nás působilo velice podivně, protože vlastně ani my jsme nebyli schopni nějak přehledněji z toho prostředí jako popsat. To, co se týká těch názorů jakoby jednotlivých stran navzájem, tak to, co se říká o stavebnicích, nebo jak jsou nazíráni, tak je, že nepředkládají kvalitní projekty pro řízení. To je jako jeden z důvodů těch problémů. Nepředjednávají projekty s veřejností. U stavebních úřadů tam je zase ta kritika směřovaná na lhůty, že jednají nekompetentně, že tam fluktují ty úředníci a vlastně jednají pod tlakem ze všech různých stran. Jak se vlastně dívá na veřejnost, tak první je otázka, kdo zastupuje tu veřejnost. Je to samospráva, spolky, občané, jaká je vlastně role stavebního úřadu ve vztahu stavebník a veřejnost. Často se tam objevoval názor, ano, projednat s veřejností, ale vyloučit spolky. Spolky to zneužívají. Teď jsme slyšeli, jako kolik se jich na tom vlastně nějak angažuje. Často se objevovalo, že projednání s veřejností by měla koordinovat samospráva. To si myslí stavebníci, ale ne spolky. Takže vidíte, že se to tady jako docela krystalizuje, jak kdo vnímá jaký problém. Ty rozdílné pohledy jsou zase na nezávislost stavebních úřadů. To si jako myslí prostě stavební úřady proti stavebníkům a veřejnost a spolky. Jo? Důvody, proč se nepředvídatelně rozhoduje. Je to nátlak veřejnosti nebo nejasnost předpisů? Co je význam těch spolků? No to je taky jiný názor, mají ty spolky,
ale stavebníci s těma stavebníma úřadama si myslejí trošku něco jiného. Jaký jsou ty důvody průtahů, tak tam jsou zase spíš prostě stavební úřady na jedné straně proti těm stavebníkům a veřejnosti. Na čem se ovšem shodnou, tak všichni říkají, že předjednání s veřejností usnadňuje a urychluje řízení, že časté změny předpisů, nejednotný výklad, způsobují nepředvídatelnost rozhodnutí a bohužel tedy často se mění názory po volbách s novou reprezentací, takže to, co platilo předtím, neplatí pak. Ty další zjištění, které vyplynuly ze všech těch rozhovorů dotazníků, tak jsou následující. To prostředí je nestabilní, právně, a v posledních letech prošlo řadou nekoncepčních změn. Vedle toho jsou změny tedy přístupu těch radnic a ty změny politického vedení k té nestabilitě a nepředvídatelnosti těch jednotlivých záměrů a projektů taky přispívají. Co je důležitý faktor, je nedůvěra mezi veřejností a úřadem, samosprávou i stavebním úřadem. Veřejnost se tady domnívá, že ty vyjádření jsou pouze formální, a to zejména v oblasti územního plánování. Tam to je zcela jasně daný, tomu málo kdo rozumí a tam je jako velká frustrace. Práce stavebních úřadů je ostatními subjekty hodnocená hůře než práce dotčených orgánů. Nedostatek úředníků na stavebních úřadech a zvyšující se požadavky na kvalifikaci a specializaci. Jo. To je obrovský problém. Ty úředníci to nestíhají, nejsou schopní studovat třeba precedentní případy, proto taky ty rozhodnutí se liší a jsou vlastně pro tu veřejnost matoucí. Za zbytné dotčené orgány se považují vlastníci technické infrastruktury. To je zapotřebí garantovat veřejně přístupnou podobu. Na tom už se na elektronizaci pracuje, ale je to vlastně úplně zbytečný obcházet všechny ty úřady pro razítka, zdržuje to všechny, zatěžuje. A často tedy taky se objevoval argument nedostatečné kvality zpracování projektové dokumentace. Tady jako někteří tedy i upozorňovali, že vlastně profesní komory by měly v tomto přidat jako takové osoby, které nesou zodpovědnost za ty, nebo tedy, že nesou zodpovědnost za ty autorizované osoby. No a potom tedy to finální zjištění, že není to systematické vyhodnocování procesu stavebních řízení. Přestože ty stavební úřady evidují některá data, dali by se s nima pracovat, tak si sbírají pouze data obecná. Ty systémové zjištění, které nám z toho vyplynuly, to jádro pudla, když to tak řekneme, tak jsou zase postaveny na tom půdorysu toho trojúhelníku. Stavebník, který reprezentuje soukromý zájem, je to jako samozřejmě zjednodušení, jo? Ale aby se to pochopilo a vlastně došlo k nějakému závěru, tak jsme se to takhle schematizovali. Samospráva, která zastupuje veřejný zájem, stavební úřad, který zodpovídá za soulad s legislativou a předpisy. V podstatě jako zastupuje zájem státu a zajišťuje ten, nebo měl by zajišťovat veřejně prospěšný soulad veřejného a soukromého zájmu. Tak, jsou tam dysfunkce. A to už jako při té identifikaci, formulaci a prosazení veřejného zájmu. Ten je nedostatečně realizovaný a to vyvolává řadu napětí. Jo. Jednak tedy volatilitu, nepředvídatelnost, z čehož potom plynou takový ty nadsazované záměry stavebníků, změny názoru samospráv, nerozhodnost stavebních úřadů. A tím druhým aspektem je podezíralost. Jo? Spolky podezírají stavební úřady z klientelismu, samosprávu z nedostatečného hájení veřejného zájmu, stavebníci a stavební úřady podezírají spolky ze záškodnictví a vlastně v takovémhle klimatu se strašně špatně pracuje. Ještě by tam něco mělo být? Jo. Už se to tam objevuje. Tady máme ten trojúhelník. A teď vám ukážu takový jako
graf, který za chvíli bude vypadat velmi složitě a ono to taky jako v tom způsobem je. Ten stavebník a stát nebo stavební úřad tedy vlastně by měl nějakým způsobem vyvážet veřejný a soukromý nebo skupinový zájem. Jo. Co to vlastně je ten veřejný zájem a soukromý zájem, to je jako otázka. Ta veřejnost by měla spolky, samospráva to nějakým způsobem posouvat. Tohle v podstatě ale je otázka nějakých 14 dnů, kdy stavební úřad musí zajistit, že se dodržou předpisy, stavebník musí doložit všechny ty požadavky, aby dostal povolení a vlastně jako udělat, vysouladit to, aby všichni byli spokojení, je poměrně složitý, protože tam hrajou roli věci jako zisk, což je taky legitimní, nějaká společenská zodpovědnost a tady prostě dochází k takovým jako úzkým hrdlem. Co to je vůbec ten soukromý a skupinový a veřejný zájem? Další je, jak se vlastně formuluje a kvalifikuje. A další, jak se předá, jo? Veřejný zájem stavebnímu úřadu. Kdy? Jak? Je to nátlak? Je to nějaký ovlivňování? Je to lobbying? Takže z toho jste viděli, že to je poměrně, jako hraje tam řadu faktorů roli. Když se bavíme o tom vyhodnocování a rozlišení skupinových soukromých nebo soukromých skupinových veřejných zájmů, tak to jsou jak jednotlivci, tak spolky. To vlastně všechno sesypete do jakéhosi trichtýře a tam by se mělo oddělit, co je soukromý, co je veřejný, nějakým způsobem to kategorizovat, kvalifikovat veřejný zájem, jaká je role samosprávy při té formulaci těch veřejných zájmů, protože veřejný zájem přeci formuluje veřejná správa na základě tedy požadavků nebo potřeb občanů. Jo, je to na základě vlastního úsudku, na základě názoru veřejnosti. Není to upraveno. Další věc, jak se ten veřejný zájem, když se o tom bavíme, předá. Jo. Je to nátlak, kdy to je nátlak, kdy je to plnění zákona, taky se neví. Taky to není upraveno. Je na to opravdu 14 dní. Je to celá řada věcí, které vlastně se často jako neřešejí, nebo řešejí částečně a to vlastně způsobuje tu nejasnost, jak formulovat se veřejný zájem, jak oddělit veřejný zájem od zájmu soukromých či skupinových. Všechny jsou legitimní, ale jsou tam jako, je potřeba to jinak klasifikovat. Je nejasný přenos toho veřejného zájmu od veřejnosti, není zřejmé, jak to má samospráva zajistit. Nejasné je, co je ten legitimní soukromý zájem, jo? A jak vlastně metodicky probíhá soulad toho veřejného a soukromého zájmu a jak to stavební úřady zohledňují. A taky, co znamená vůbec nezávislost stavebního úřadu. Je to schopnost obhájit vlastní postoj proti samosprávě a stavebníkovi, ubránit se nelegitimnímu vlivu, průsaku soukromému zájmu, jde o princip hledání souladu, nebo jenom formální posouzení z hlediska předpisů a dokumentů. Jo. To jsou všechno otázky, které jako nám z toho vylezly, že nejsou jasný. Je to v podstatě prostor bez pravidel. Jo. A ten veřejný zájem tam někde tak jako plave. Co z toho vyplývá, to jsou ty doprovodné negativní jevy, nekompetentnost úředníků, neodvaha, nerozhodnost, právní alibismus, formalismus. Jo. Takže co pomůže k té změně, z našeho pohledu tedy, je to ta otázka, jak dosáhnout vlastně souladu toho veřejného a soukromého zájmu při stavebním řízení a jak zohledňovat, uplatňovat ty legitimní soukromé skupinové zájmy, koordinovat je a na to chybí v podstatě metodika, příklady dobré praxe. Takže to je za nás všechno. My, když jsme mluvili s těmi aktéry, tak jsme se velice často setkávali vlastně s názorem, že jako ne, toužejí potom, aby byl nový stavební zákon,
ale aby bylo prostě jasně daný, co je zapotřebí. A to se konsekventně dodržovalo. Úředníci byli kompetentní a vlastně neměnilo se to, protože se jim často i děje to, že než vlastně doběhne řízení, tak přijdou nový pravidla a vlastně se jako začíná na novo a je to nekonečný. Takže z naší strany, když se tady dneska ten seminář jmenuje jako rekodifikace zrychlení výstavby nebo poškození životního prostředí a dalších veřejných zájmů, tak je to řečeno obecně a tady jsme se dobrali toho, že vlastně ten veřejný zájem je jako prostor, který by si zasloužil jako pořádně promyslet, jakým způsobem vlastně se s tím pracuje, jak se administruje, když to tedy řekneme nějak technicky. Protože to je jedno z těch jablek nesváru v celém tom procesu. Děkuji. Děkuji paní ředitelce Smolíkové. A s dovolením už jsme tlačení časem, takže ty dotazy, na které se těšíte, jak už jste tady začali po prvním příspěvku, tak si prosím necháme až na tu dobu debaty.